pradávných, velmi dávných dobách, kdy ještě věřil lid i knížata, že hvězdy visí na železných skobách a země jako koláč placatá, žil jeden král a ten měl krutý zvyk. Když oženil se, dal druhý den z rána svou ženu stít. I zoufá každá pana, když král se ohlásí co nápadník. Jednou se zalíbila tomu králi spanilá dívka jménem Šahrazád. Otec i matka hned se rozplakali, že mají hezkou dceru králi dát. Dívka však nebyla jen spanilá, byla i chytrá. Vtipu měla za tři. Vždyť k pravé kráse vtip i rozum patří. Bezbázně králi ruku slíbila. Slaví se svatba s velikými hody. Mají tam jídla z cukru, ovoce, pomerančové malinové vody, medu víc, než je vody v potoce. S růžemi jasmín voní ze zahrad, v kašnách tam zlaté rybky dovádějí. V cipřiších dubech houští ptáci pějí a skryté harfy nepřestanou hrát. Snesla se noc a stolovníci vstali. Zbyl tu jen král, s ním krásná Šahrazád. Nechoďme ještě spáti, řekla králi. Král poslechl a nešli ještě spát. Povím ti, chceš-li, hezkou pohádku, dál praví Šahrazád a rukou loví ze zlaté mísy kousek fondánový. Pěkně se poslouchají za chládku. Nad zahradami vyšel měsíc bledý. Král, roztomilou ženou okouzlen, přikývl, aby vyprávěla tedy. Vypráví dlouho, venku už je den, pohádky však je sotva polovic. Víš, co má drahá, dí král nevyspalý, dopovíš mi to večer. Ano, králi, rozjasní žena svoji krásnou líc. Šahrazád dlouho králi vyprávěla, tisíc a jednu noc jí naslouchal. Slavičí píseň ze zahrady zněla a jasmín voněl, svěží vánek vál, svou ženu za nic byl by nedal král. A sedm z jejich pohádek vám povím, voní v nich růže s květem jasmínovým, až hned v nich slunce spouští z holých skal. Jsou krásné, přitom vtipu mají za tři. Vždyť k pravé kráse vtip i rozum patří. A nemusí je znát jen onen král. Kdysi před dávnými léty zemřel veliký boháč, který svému synovi zanechal značné jmění. Ten syn se jmenoval Abul Hasan a říkali mu Čtverák. Zděděné jmění rozdělil na dvě poloviny. První uložil a z druhé vydával. Protože měl rád společnost, často pořádal hostiny, zval na ně přátele a syny boháčů a vezírů. A tak v jídle a pití se mu ztratila polovina jeho majetku. I vydal se ke svým přátelům, které tak často hostil, a myslel, že mu jeho pohostinnost oplatí. Ale marně. Všichni se k němu otočili zády a nikdo už ho nechtěl znát. Když přišel domů, stěžoval si své ženě, krásné Lajle, a ta mu odpověděla. Takový je svět a lidé. Máš-li peníze,
Máš přátele? Nemáš-li nic? Všichni se k tobě obrátí zády. Hasan se rozhodl, že se odstěhuje do jiného města, kde bude žít sám, bez si někoho pozve. Tedy jen jedinkrát a nikdy už se k němu nebude znát. Jednoho dne tedy vyšel do ulice, kudy proudí cizinci do města, aby si vyhlédl někoho, kdo by s ním rád pojedl a pobesedoval. Nevěděl, že právě nyní vstupuje do města slavný a moudrý chalíf Hárun al-Rašíd, který v přestrojení rád chodíval svou zemí. Nechť moudrý Alláh velebí tvé kroky, které tě přivedly do tohoto města. Prokaž mi tu čest a pojď se mnou do mého domu, abys se mnou pojedl a popil i pohovořil o běhu tohoto světa. Dík za tvé pozvání, cizinče, ale neznám tebe ani tvůj dům. A nevím tedy, jak bych mohl přijmout tvé pohostinství. Neodmítej, pane. A nepřipravuj mne o radost posedět s tebou. Když jinak nedáš, budu rád tvým hostem. Veď mě a ukaž mi cestu. Tvé pohostinství je skutečně neobvyklé. A ještě nikdy jsem se s takovým nesetkal. Řekni mi tedy, kdo jsi, abych se ti za tvou laskavost mohl odměnit. Za odměnu děkuji, ale nevezmu si. Svůj příběh ti však povím rád. Jmenuji se Abul Hasan Čtverák. Polovinu majetku, který mi otec zanechal, jsem věnoval na hostiny pro své přátele, které jsem měl rád. Chtěl jsem pak vědět, zda se ke mně budou dobře chovat, i když už majetek na další slavnosti nemám. Obešel jsem je všechny a nenašel se jediný, který by mě potěšil. Ba dokonce ani skýbu chleba mi nikdo z nich nepodal. I poznal jsem, že lidé se vydávají za přátele jen tehdy, je-li jim člověk k užitku. Nemá-li nic, přestanou ho znát. I vzal jsem druhou polovinu majetku a odstěhoval se do tohoto města. Žiju bez přátel. Jen občas si pozvu do domu cizince, aby se mnou stoloval, ale jen na jediný večer. Více s ním už nechci setkat. Ale teď dost řečí. Vezmi pohár, pane. A pij se mnou na zdraví a blaho. Bratře můj, máš nějakou touhu, kterou bys chtěl mít vyplněnou? Nebo strast, kterou bys chtěl zaplašit? Svěř se mi, snad ti pomohu. Jsem spokojený člověk, pane. A v mém srdci není strasti. Ale přece bych si něco přál. Potrestat své sousedy. Jsou to čtyři šejchové, bohatí, ale lakomí. A ti se pohoršují nad mými hosty. A o mně špatně mluví. Dokonce vyhrožují, že si budou na mne stěžovat u samého chálífa Háruna al-Rašída. Přál bych si mít na jediný den takovou moc, abych je mohl všechny potrestat. A co bys jim udělal?
Dal bych každému z nich vyplatit 100 ran holí. A pak bych je nechal vodit po celém Bagdádu s potupným nápisem na kruhu. A tam by stálo, že je to nejmenší trest pro každého, kdo je lakomý, nenávidí druhé a kazí jim jejich radosti. Snad dá Aláh, že se i toho dočkáš. A nyní, bratře můj, vypij tento pohár z mé ruky dříve, než se rozloučíme. Slyš a poslouchej. Abul Hasan, pán tohoto domu, usnul tvrdým spánkem, protože jsem mu hodil zrnko omamného prášku do vína a dlouho se neprobudí. Naložíš si ho tedy na záda a ještě téhle noci tiše, aby nikdo nic nevěděl, ho přineseš do mého paláce. Tam ať ho ustrojí do mého roucha, usadí na můj trůn a prokazují mu pocty, jako bych to byl já sám. Až procitne, říkejte mu, že je chálíf a vezíři ať bez váhání plní každé jeho přání. Já se ukryji a budu pozorovat, co se bude dít. Což pak ještě spím? Ne. Nezdá se mi, že bych viděl. Ale určitě také nespím. Hej, ty tam! K službám, o velký chálife. Kde je velký kníže? To jsi přece ty, o pane. Lžeš, ty tisícinásobný lotře! Pověz, ale mluv pravdu. Jsem skutečně velkým chálífem? Ovšem, můj pane, jsi v této chvíli knížetem a chálífem a tvá moc je nekonečná. Cože? Šálí mě smysly? Což se během jediné noci mohu stát knížetem a chálífem, když jsem ještě včera byl Abul Hasanem? Je-li tomu tak, dobrá. Kážu a poroučím, ať sám velký vezír hned v tuto chvíli jde do domu Abul Hasana, jemuž říkají čtverák, a vyřídí pozdrav krásné Lajile, jeho ženě, a zároveň ať jí vyplatí 100 dinárů. Pak ať v sousedství zatkne 4 šejchy a každému z nich dá vyplatit 100 ran holí. Pak ať je stráže vodí po celém městě s potupným nápisem na krku, aby se jich každý navždy stranil. Podej Abul Hasanovi pohár vína, ale nezapomeň doň vhodit zrnko omamného prášku. Jak pohár vypije, hned usne a ty ho pak odneseš do jeho domu tak, aby nikdo nic nevěděl. Otroci a otrokyně. Ke mně!
Probuď se, Abul Hasane, můj muži, co pak se ti to zdá? Kdo jsi? Co pak si oslepl, že mě nepoznáváš? Jsem přece Laila, tvá žena. Cože? Jsem přece chálíf, pán této země. Co to říkáš, pozbyl si rozumu? Mlč, sice tě někdo uslyší, donese se to chálífovi a zle se nám povede. Odpust mi, Lailo. Nemohu se z toho vzpamatovat. Dálo se se mnou něco zvláštního. Byl jsem v chálífově zámku a panoval jsem. Ne, nebyl to sen, to vím určitě. Až mi jde z toho hlava kolem. Jsi nemocen, Abul Hasane, a blouzníš. Pojď. Pojď, lehni si. Já donesu léky, abys byl zase brzy zdrav. Abul Hasan se tedy léčil a paty z domu nevytáhl. Ale za měsíc zatoužil zase popít vína a s někým si pohovořit. I vyšel ven, aby se podíval, nepřichází-li nějaký cizinec. Bratře můj, což jsem neřekl, že se k tobě za čas vrátím. Teď jsem tady a ty mě ani nepřivítáš. Vítat tě nemám proč. A mluvit s tebou nechci. V tu noc, kdy jsme spolu stolovali, přišel ke mně Satan a obloudil mne. A ten Satan jsi byl ty. Co to říkáš, bratře? Ale počkej. Když jsem odcházel z tvého domu, nechal jsem otevřené dveře. Snad tudy vstoupil k tobě Satan. Co tě to napadlo nechat dveře otevřené? Ach, kdybys jen věděl, co se mi proto přihodilo. Věděl bych to rád, ale na ulici mi to vyprávět nebudeš. Neodepřeš mi jistě pohostinství. Jsem tvůj host a host se neodmítá. Máš pravdu, pane. Pojď tedy. Vstup do mého domu a vyslechni můj příběh. Pobavil jsem se, Abul Hasane. A teď zas povím něco já tobě. Ti čtyři šejchové byli skutečně potrestáni. Nepoznáváš mě? Ne. To jsem rád. Mé přestrojení je tedy dobré. Já sám jsem chálíf Harun al-Rašid. Odpust mi, pane. Ty jsi ale stále můj bratr, protože jsi byl ke mně laskavý a poskytl mi pohostinství, i když jsi sám už měl málo a nevěděl jsi, kdo jsem. Chci, abys mi byl stále na blízku. Jmenuji tě tedy nejvyšším vezírem a rádcem a od této chvíle budeš ty stolovat se mnou až do konce našich dnů. Zítra přijď do mého paláce i s krasavicí Lailo. A tak se i stalo. Hasan s Lailou žili u chálífova dvora dobře a spokojeně. Jednoho dne však přišel Abul Hasan na nápad. Už dávno si nebyl tak veselý, Abul Hasane. Co se stalo? Nechci, aby mi nadarmo říkali Hasan čtverák, Lailo. A také bych rád oplatil chalífovi šprým, který mi kdysi provedl. Vymyslel jsem si, jak bychom mohli provést lest jemu, jeho ženě Idrís. A co chceš dělat? Budeme předstírat, že ten druhý z nás zmizel a že po něm není nejmenší stopy. Ty půjdeš do paláce k paní Idríse. Tam budeš plakat a naříkat, že tvůj muž, Abul Hasan čtverák, beze stopy zmizel. A paní Idrísa jistě bude truchlit s tebou a slíbí, že mě dá hledat. Až se vrátíš, půjdu k chalífovi, tam budu já naříkat a řeknu mu,
že má milovaná Lejla beze stopy zmizela a nikdo o ní neví. Chalíf jistě všemu uvěří. Bude truchlit se mnou a slíbí, že tě dá hledat. A nerozlobí se chalíf pro ten žert? Chalíf je moudrý a má žerty rád. Věřím, že se bude velice smát, až zjistí, že jsme oba dva v pořádku doma. Co se ti stalo, Lajlo? Proč tak naříkáš? O, paní má, kéž tvá hlava přežije a bulha se na čtveráka. Ztratil se beze stopy a bojím se, že se už nikdy nevrátí. Co to říkáš? Vždyť ještě v poledne s chalífem stoloval. Má milá Lajlo, vzpamatuj se. A vezmi zde těch 100 dinárů. Zavolej nejlepší sluhy, aby hned přišli a použili všechen k nalezení našeho milého Abu Hasana. Teď jdi domů. Přijdu se k tobě podívat. Takové neštěstí, co na mě Alláh seslal. Co se ti stalo, bratře Abul Hasane, že tak naříkáš? Ach, proč jsem se jen musel dočkat této chvíle? Nech tvá hlava přežije Lajlu, mou ženu, ztratila se a nikde není k nalezení. Neprotivme se vůli Allahově, ale udělejme vše, co je v lidských silách, aby si ji našel. Vezmi ty peníze a zavolej nejlepší sluhy, ať vynaloží všechen aby našli krasavici Lajlu. Děkuji ti, pane. A teď jdi domů. Přijdu se za tebou podívat. Jak poroučíš, pane. Přišel jsem, abych ti řekl smutnou zprávu, má drahá. Lajla, tvá přítelkyně a žena mého vezíra Abul Hasana se ztratila a není k nalezení. Což pak nepřestaneš šprýmovat ani v tak vážné chvíli. Cože? Právě teď ode mě Lajla odešla. Propláč na cestu neviděla, jak truchlila, že se jí ztratil Abul Hasan. Buď si ty sama ze mě děláš šprýmy, nebo se ti něco zdálo. Abul Hasan právě teď ode mě odešel. Pleteš se, pane. Abul Hasan se ztratil. Já se nepletu, pleteš se ty. Ale vidím, že jeden druhého nepřesvědčíme. Víš tedy co? Pojď se mnou, půjdeme do Hasanova domu, abychom se ihned přesvědčili, kdo z nás má pravdu. Takový šprým a chalíf tomu uvěřil. Podařilo se nám to. Ale myslím, že ještě není konec. Přichází chalíf s paní Idrisou. Nic se neboj. Schovej se a budeme předstírat, že jsme se ztratili oba. Abul Hasane! Lajlo! Abul Hasane, kde jsi? Pro Allaha, což pak zmizeli oba? Když přišla Lajla domů a o Hasanovi nebylo zpráv, jistě ho šla sama hledat. Tak to nemohlo být. Lajla zmizela jistě první, předtím, než Abul Hasan u mne naříkal v paláci. A on její zmizení nepřenesl přes srdce. Ach, jaký to byl přítel, jaký veselý šprýmař. Dal bych 1000 dinárů tomu, kdo by mi řekl, co se tady vlastně stalo. To ti řeknu velice rád, o moudrý chalífe. A ani 1000 dinárů mi dávat nemusíš. Vy jste oba doma. To jsem rád, Abul Hasane. Věděl jsem, že se nerozněváš. Chtěl jsem ti jen svou lstí oplatit šprým, který ty jsi kdysi udělal mě. Odpouštíš mi? Mám šprýmy rád. A tenhle se ti opravdu povedl. Alespoň ti neříkají nadarmo Abul Hasan Čtverák. Všichni se dali do smíchu a pak se odebrali na zámek. Tam dal chalíf Hasanovi přece těch 1000 dinárů a řekl mu: vezmi si to jako dar na oslavení
svého šťastného nalezení. Pak Abul Hasan žil s krasavicí Lailou stále na Chalívově dvoře. Občas vymýšlel šprýmy, ale Chalív si ho vážil hlavně proto, že byl moudrý, spravedlivý a štědrý. Šahrazád dlouho králi vyprávěla. Tisíc a jednu noc jí naslouchal. Slavičí píseň ze zahrady zněla a jasmín voněl, svěží vánek vál. Za slovem slovo bzučelo jak včela a nemusí jim naslouchat jen král.